Ahoj děti, všechny vás moc zdravíme, tady s králíčkem. Už jste přemýšleli nad tím, jaký bychom mu mohli dát jméno králíčkovi? V prvním videu jsem vám ho představovala a vlastně jsem vám říkala, že králíček ještě nemá jméno, takže pokud by vás nějaký hezký jméno napadlo, tak mi to můžete napsat do komentáře pod video. Děkuju. A teď už nás čeká další pohádka, která nese název O mírumilovném drakovi. Tak hezky se zhluboka nadechněte, dětičky. A krásně dlouze vydechněte. Zachumlejte se do svojí postýlky, zachumlejte se do svojí měkoučký peřinky a povíme si, jak to bylo tady v té pohádce dneska. Je to příběh o mírumilovném drakovi, který se dostal do krutého zajetí. Myslíte, děti, že se mu podařilo uprchnout? O tom se dočteme v následujícím příběhu. Žil-byl jeden mocný drak, který uměl z tlamy chrlit oheň pálivější než sopka. Drápy měl ostré jako dýky a ostny na hřbetě připomínaly ocelovou čepel nabroušené sekery. Drak byl však mírný jako beránek. Žil klidně a tiše v hluboké jeskyni na úbočí hor. Když svítilo sluníčko, rád se vyhříval na horských loukách, daleko od lidí, kteří žili ve městech a vesnicích v údolích pod horami. Jednoho dne zavítal na horskou louku princ se svou družinou. A když spatřil podřimujícího draka, zavelel strážím. Zajměte tu bestii a vezměte ji sebou na hrad. Stráže začaly na draka pokřikovat a bodat do něj kopím. Hni se, obludo, hni se. Drak věděl, že by stačilo jediné vyšlehnutí plamene z tlamy a všechny kolem by spálil na popel. Ale také věděl, že kdyby to udělal, král by za ním vyslal další muže a pak další. A všichni by ho pronásledovali a nedopřáli by mu už nikdy klid. A tak se rozhodl nebojovat. Nechal stráže, ať si do něj strkají a bodají, a tak ho postrkem dovedli až na hrad. Na hradním nádvoří ho však svázali do sítě. Zítra ti na náměstí setnu hlavu, vychloubal se princ. Drak na to nic neřekl, jen odvrátil zrak. Když nastala tma, drak pomocí ostnů na ocase prořezal síť a jediným mocným máchnutím křídel se vznesl nad nádvoří. Pak v klidu odletěl domů do své jeskyně v horách, aby se pohodlně vyspal. Příštího rána bylo na hradě pozdvižení. Princ volal všechny své stráže a vojáky a pochodem vyrazili zpátky na horskou louku. Tentokrát se vyzbrojili kopími a biči. Na louce znovu zajali draka a odvlekli ho na hrad. Ale tentokrát ho pro jistotu přikovali řetězy. Teď ukaž, jakou máš sílu a jak umíš chrlit oheň, popichoval ho princ. Já nechci bojovat, pronesl drak klidně. Takže zítra zemřeš, ocekl mu princ. V noci však drak svým ohnivým dechem roztavil řetězy a odletěl se vyspat do své jeskyně. Princ si pro něj přišel z vojáky do třetice. Tentokrát sebou měli hořící pochodně a draka uvrhli do té nejhlubší vězeňské kopky
hradním sklepení. Odtud už se nedostaneš, smál se princ. Zítra tě zabiju. Ale drak si v noci tajně otevřel zamčené dveře vězení špičkou ostrého drápu a kolem spících stráží se proplížil po špičkách tiše jako kočička. Tentokrát však toho už měl dost. Když mě princ nenechá v klidu spát v mé vlastní posteli, vyspím se v té jeho. Rozhodl se drak a proplížil se po schodech a hradních chodbách až k princovi do ložnice. Tam si lehl k nohám jeho postele a čekal, až se probudí. Princ otevřel oči a když před sebou spatřil draka, vyděsil se tak, že nebyl schopen ani volat o pomoc. Neubližuj mi, neubližuj mi, bylo jediné, co ze sebe dokázal vypravit. Stačilo by, abych na tebe jen dýchl a byl bys v tu ránu mrtvý. Odtušil drak klidně. Jenže já ti nechci ublížit. Tolik draků a princů už spolu bojovalo a tolik jich umřelo. Jediné, co chci, je žít v klidu ve své jeskyni v horách. Když tě ušetřím a nezabiju tě, necháš mě žít tak, jak chci? Princ se zastyděl. Došlo mu, že drak má pravdu. Tolik mužů i žen z jeho rodu zemřelo v bojích s draky. A přitom by bylo mnohem lepší žít vedle sebe v míru. Odejdi v pokoji, pokynul princ drakovi. Nechám ti žít v klidu tak, jak si přeješ. Děkuju, vydechl drak a mocným mávnutím křídel vylétl z otevřeného okna princovy ložnice. Od té doby žil šťastně a nerušeně ve své jeskyni v horách. A teď tady máme malé poučení z pohádky a to zní: když zlé oplácíme zlem, je ve světě o to víc zla. Moudrý člověk ví, že nakonec nejvíc dosáhne mírumilovnou laskavostí. Pejskové už spinkají. Tak doufám, že i vy, dětičky, a že se vám pohádka líbila. A přejeme vám s pejskama krásnou dobrou noc. A příště si přečteme pohádku, která se jmenuje O nezvedené oslici. Já vám ukážu obrázek. Tak už se moc těším, o čem ta pohádka bude. A mějte se krásně, dětičky, papa.